značka, ano, výšková převaha. Jdeme na zápas vypsán na 3x5 minut, čili standardní čas dle pravidel UFC. Vše je připraveno, pojďme do prvního zápasu. Je to tady. Filip trošku křečovitější. Charles dobře drží pozici. Tak, tady vidíme Andrade. Okamžitě přišel do plného mountu. A to už je. A je tady konec. A je tady tak. Charles neponechal nic záhodě, opravdu se všechno pohlídal a dominantně zvítězil jednoznačně, nenechal nikoho na pochybách. Přišel do vítězné pozice a tam samozřejmě rozhodli údery. Naprosto skoncentrovaný výkon. Zodpovědný, skoncentrovaný výkon. A pohlídal si tam. V podstatě jediná možnost byla asi start Filipa do Charlese a to si ohlídal a pak už dominoval. Tady ještě vidíte záběry, kdy vlastně Filip se točil na ty záda a tam už vlastně přišli Vašek to údery a Vašek to ukončil velmi správně. Ano, velmi správně, přesně tak. Nemělo cenu dál nechávat trápit Filipa. Borci rozpředu. Tak, počkejme si ještě na oficiální vyhlášení. Velice sportovní gesto od Charlese, velice sportovní gesto. Už tam jenom vlez do toho oktagonu. Takže dáme slovo Charlesovi a potom Filipovi. Ahoj, I jsem Charles. Jsem ne... Jsem nečikuč. Jsem Brazilec. Thank you very much. I love you. My máme nějakou informaci, jak to teď je, že Charles startuje za Good Luck Gym. Máš o tom nějaké informace? Tak Charles nějakou dobu u vlastně Hanzáka, což je Jan Voborník, je trenér Good Luck Gymu, tak nějakou dobu pobývá, trénuje tam a vlastně nějakým způsobem se o Charlese stará, ať už co se týče nějakého promotérství, či ubytování, pomoc tréninkama, takže... Oh people in Czech, thank you very much, good night, important God, Jesus Christ, love you, Jesus Christ. Jako správný Brazilec. Ano, velmi emotivní a dlouhý proslov. Nesmí zapomenout na Jezuse Krista, ano. Ano, tady víme, že ocenil Filipovu odvahu, že zvednul vlastně rukavici. Ano. Charles Andrade vlastně můžeme říct něco kolem 60 zápasů. 65 zápasů nějakých, jenom na Sherdogu, co je. Což to má ještě bokem. To. Což je samozřejmě obrovská zkušenost. Ano. Která tě vlastně okamžitě implantuje mezi elitu. Ano. Málo kdo má na Sherdogu tolik zápasů, co Charles. A tak Charles vyzývá Carlose Vemolu na zápas. I want to fight Charles. Charles Vemola. Takže
Horníkovi a zároveň i vzal hold svému soupeři, protože říkal, že úplně nechává kladnou. Ano, po všech těch eskapádách, které proběhly na sociálních sítích. Ano, viděli jsme i výměnu názorů mezi Viktorem vlastně Viktorem Peštou, a Viktorem Peštou a Karlo, ale k tomu se samozřejmě dostaneme ještě třeba později. V podstatě, když už jsme to nakousli, Karlose Vemolu můžete vidět i na turnaji XFL 5 7. prosince v O2 Areně, kdyby měl jít na očekávaný zápas s Petr Pino Ondruš a Carlos Vemola. Takže 7. 12. O2 Arena budete mít určitě možnost vidět Karlose. Pro zápasní pak uprve se přišel do Kudrč, takže tak je naopak. Ty se dál. Je to tak, prostě ty působíš jako trenér, jak dlouho si ty konec konců máš pod sebou řadu lidí, který připravuješ na kariéru fitness i profesionální amatérské kulturistiky. Jak dlouho si se připravoval na tento zápas? Tak, abych pravdu řekl, tak na tenhle ten zápas, nebo o tuto zápasu jsem se dozvěděl před 14 dny, takže jsem měl pouhých 14 dní na přípravu. A konec konců i takový borec jako Charles Graci, Andrade, veterán KSV a i měničky ti prostě dal hold za to, že jsi se nebál a vle si tam prostě chcíš vybrat někoho jinýho, ale konec konců si to prostě dal, takže uvidíme tě tady ještě někdy jindy. Do budoucna, jak to vidíš? Já myslím, že určitě ano. Bohužel pro mě, bohudík pro vás. Děkuju. Takže dámy a pánové, to byl Filip Brzár, trojnásobný mistr republiky.